krásný den u dalšího videa a tentokrát víte, že jedeme hodně výjimečnou linku, která funguje 4 dny. Tedy festivalová linka, která je tentokrát udělaná z autobusové nádraží na vlakové, tedy hlavní nádraží, a jede přes zimní stadion. Jste si mohli přečíst na titulku na tablech. Vypadá to tentokrát takhle. Jedeme tedy v našem případě. Pojď, jsem přesně nechtěl. Jedeme s autobusovou nádraží přes novou zastávku průmyslová škola, přes kterou ještě nikdy nic nejezdilo. A tady musel být dostaven asi několika set metrový úsek, aby to šlo takhle krásně jezdit, protože zimní stadion je uprostřed těch nádraží. Takže my nejdřív povezeme haldu lidí z hlavního, u zimního to vysypeme a rovnou nakládáme ty, co už chtějí jet autobusem pryč z města. Případně naopak, které jedeme zprava doleva v našem případě. Tak, jsme to viděli. Tak a teď pozor, já vám tu ještě ukážu takhle pohled na nádraží. Protože zpátky, až budete jezdit, tak se jezdí přes tuhletu levou stranu, úplně až co nejbliž budově. Tam je vykládací nástupiště. Je to nástupiště, které se jezdilo vždycky, takže není co řešit. Takže on teďko projedu. Je to tahleta ulička. A tady je výstup, přímo tady. Tady u tohohle z toho jedinýho označníku patřící Simtovské městské hromadné dopravy. Tak nám tohle přibývat. Naši cestující. Autobusové nádraží. Už máme trošičku zpožděníčko, tak to začneme honit. Se štěstí bychom mohli stínout. Jak jsem to dopověděl. Se štěstí se chtěl stínout tohle tu zelenou. Příští zastávka Brigádnická. Si plno rádio, ať nás to nerozpiluje, hlavně proto, že až jdeme na zimní stadion, tak uslyšíme tradiční hudební podkres. Nebo chcete-li rambajs, který se nese právě ze zimního stadionu, kde probíhá nějaký ten to vystupování nějaké té kapely. Asi bych řekl, že už víte úplně všechno. Zase si tedy Karos Klub Barva Charivy. Byly na výběr 3 různá evidenční čísla. Každé z nich má své pro nebo proti. Přiznám se, že jsem to teď neskoumal, že jsem prostě si jedno z těch 3 zvolil. No ale my jdeme na Brigádnickou a než to zakecám, tak tady musím upozornit na první velmi vážnou křižovatku. Kdy bych tohleto tady nejradši projížděl s 12 metrovým autobusem. Je to opravdu fousy, když jedete s kloubovým. Problém je v tom, že když nepojedete s kloubovým autobusem tak velice snadno a velice rychle, získáte plný autobus. Já sám se na to teďko zvědavej, jak budu plný teďko, protože první zkušební jízda jsem měl 120 cestujících tam a 120 zpátky. Brigádnická. S tím bylo 26 a vidíte, že občané si to využívají i tuhle tu bezplatnou linku. Takové to popojíždění jsem tam. O, zpoždění 2 minuty. To
jsem to začal hezky. Tak a teď právě najíždíme na tu novou zastávku, která se jmenuje Průmyslová škola. A která momentálně není obsluhovaná žádnou jinou linkou než tou festivalovou. Takže pojďme se podívat, jak se to tady postaví nově. A můžete hádat, které úseky jsou nové a které ne. Protože tahle taxižilka tady samozřejmě byla. Ostatně o tom svědčí to, že když se díváte na minimapku, tak tam ta ulice kreslená je. Ale to je překreslovaný. Takže ten nový úsek začíná teď. Tady už jsou nové udělané chodníky. A pak je tady udělána tato lumpárnička. Průmyslová škola. Zdánlivě můžeme jet rovně přes parkoviště, nebo si udělat vlnku doleva na tu silnici. Tam můžete se uvolnit, co si vyberu. Samozřejmě tady zkusím narvat na tu silnici. Příští zastávka Votická. Ale pojďme se podívat takhle doprava, ale by to jako proječlo celý parkoviště. A má tady takovou krásnou vlnkou zase vjet na tohleto hlavní silnici. Takže možnosti jsou obě dvě. Hra to nějak neřeší. Pro ně je důležité, že pak dojedeme na Votickou. No a na Votický to známe. To je náš známý mostík, přes který jsme ji ušili tak tolikrát, že už se ani nepamatuju kolikrát. Ale tím, že jsme tady na trolejbusových linkách, tak je to logické, že jsme tady jezdili s trolejbusy. A mám pocit, že nějaký autobus tady jezdí. Samozřejmě si vtipně nepamatuju, jak ten. Ohledně trolejbusů... Kdyby měla jezdit, myslím, že 18. Ale kousíček trasy pojedeme po trolejích, nebo po trolejmi. Linky 17. Tak, už se vám to plní. No, tentokrát nic moc. Ale ještě budeme nabírat na Palmovce, na Palmové. Příští zastávka Palmová. Takže ještě máme šanci lidi v autobusu dát doplnit. Tak si jedíme z hlavní. No, zase jako tak těch 120 asi zase dáme. Palmová. Horko těžko. No, jenom 110. Může to svědčit o dvou různých věcech. První je taková očekávatelná, že už to množství cestujících projelo. A teď si povšimněte přidané značky Slepá ulice. To má taky svůj význam. A my jsme teď právě na lince 17 Tolibusovém. Tady zůstaneme. Tady už mi šipka ukazuje, že mohu jít doleva. Ale já samozřejmě jsem chytrý kluk, takže vím, že mě troleje dovedou. A pozor, hudební pokres. Hudební podkres už ho slyším. No a ten důvod, jestli pošimněte, tady je nějakých 50 metrů silnice úplně uzavřených s dodatkem mimo MHD. Zimní stadion. No,
teďko zdánlivě z logiky věci by měli všichni vystoupit a 96 lidí nastoupit. Ale zase je to nějaká linka, kdy x cestujících pouze projíždí. Příští zastávka Dugelská. No a na tuhle křižovatku extra majzla, protože kdyby byly auta tady v tom levém pruhu, tak si tady vynucují přednost. Je to tady ta křižovatka udělá zajímavě, nepochybně, nebo kýlčer, to co se mi tady dělo. Prostě se mi spali přede mě a kdyby bral i kolize s auty, tak jako několikrát rozbitý autobus. Tak mi z toho vysvěte taky dost. Vidíte to sami v levém horním rohu. Myslím si, že zase něco někdo nastoupil, ale zase lidí šlo ven. A ne, to možný, protože samozřejmě si dál ocenil stejného spíš seženete jídlo. Příští zastávka, Rajchlova. Ostatní návštěvníci jedí blízko stadionu, tak ty restaurace se tam zaplní. No a my stále jedeme po lince 17. Dokonce tady mineme i původní točnou linky 17, když ještě nejezdila k zimnímu stadionu a do Bělic. A je právě výjezd z oné zmiňované smyčky. A viditelně se... Rajchlova. Viditelně se chování cestující v průběhu dne mění, protože rychlovce mi tenkrát jenom vystupujou. Ale okolo dřív mi tady taky nastupovali. Příští zastávka u viaduktu. Tak, zastávku u viaduktu známe taky a tím pádem i víme, že hlavní nádraží už je za dveřmi. Takže jedna nácestná zastávka a jedna konečná nás čeká. Samozřejmě uvidíme, to stavíme tady mě. Já jsem se dostali co nejrychlejší k hlavnímu nádraží. U viaduktu. Až sem, tak prozradím druhý důvod, proč zastávka, může být málo hlavní nádraží. Proč může být konečná málo cestující? Zastávka. A to ten, že cestující na hlavní ze festival docela hodně znečišťují autobus. Neptejte se mi jak, že je potřeba čas od času zajet do myčky. V podstatě já to udělám taky, protože jakmile mi je do 18. hodiny, to znamená, že ještě bych mohl stihnout dát dvě cílí kola, teoreticky. Tak když mi do 18. hodiny se sníží počet cestující pod 100, tak okamžitě myčka, to bez pardonu. Tak a teď ale tady pozor, tady máme další záludnost, nebo chcete-li třetí místo, kde se jezdí jednosměrně. První byla smyčka na autobusové nádraží, druhá byla cesta kolem Rajchlovy, a teď nás bude čekat třetí úsek, který se jezdí jednosměrně. A co víc, otáčíme se na vnější smyčce, nikoliv uvnitř hlavního nádraží. Tak to bude, vy tam letíte, úplně jasný. Ještě výbělej, ano. O, tak vidíte to sami jako... Tady je to úplně... To je druhá křižovatka, kde mě je prostě natvrdo ignoril. A ještě mi tady bude ignorovat i ten semafor, nehodí mi zelenou. Některé semafory mají takzvané čidlo, takže jako umí reagovat na přijíždějící autobus nebo tramvaj. No, ale tady není to nic. Tady je bohužel smyčka. No, chtěl jsem říct cyklus.
No a já už vám v podstatě jenom ukážu výstup se z Lících a právě otočení na oné smyčce. A bude konec videa. Hlavní nádraží. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Já si teda natočím pro sebe. Takže si jet z hlaváče. Dám si to 17.15, ať tam chvilinku klid. Hlavní nádraží. Protože být podezřelý, že pouští pouze autobusy s místními barvami, ale měl nějakou arivu, že tady se buchtí. Tak je teda najetí na onu vnější smyčku, jet až tady vzadu. No, takže vymyslím si to tak, že udělám si kolečko na 70, pak se přepnu na nějakou místní linku a zatáhnu třeba na 20. Se mohli zatáhnout do vozovny jako 20 a pak se nechám umýt. Tolik moje plány, jaké budou vaše, nevím, ale snad budou stejně skvělé a radostné, jako je budu mít já. Krásný zbytek dne a zase někdy příště. Na viděnou.